from Martin. Yeah. Hmm? Would you raise it, Papa? Yes, she is. Wow. Adri, ukáž, dej mi to. Dej mi to, ja to vem, Adri, mira. Wow. Hele. A to ke. Tak to dej tam, okay. Tu. Ona tam. No, no, už se to je hudba, ano. Už se tam už se tačilo. Ale tekan to jo? Něco, co ještě hudba. To mě nějaká baletka, nebo něco. Ok, má se bude muzika. Jo. Na tyči bude. Muzikantka. Muzikantka na tyči. Toma. Wow. Co to je? What is that? Stamps. Stamps. Razítka. Your stamp with the date, with the time. Da, da, da. No, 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 no. Tak, Adri, už mi to dej. Dej mi to. Poslouchej, tady máš víc dárků, podívej se. Tohle je nejlepší kárko. Vy budete muset potvírat. To ona vůbec Adri, je schopná se soustředit na další. Máš ten nejvící zaujat. I think that's the best one. Wow.